Podme, Paťo, poď! Poďme, poďme, Oši, poďme! Poďme, Cílec, poď! Dobře, Ondro! Perfektní! Vy! Dobře, dobře, Ondřej! Poďme, Oši, poďme! Mario, běž, níž! Šimon, na hrače! Bum! Skuzo! No! Patrik! No! Bum! Šimon, to musíš trefit tu bránu! Paťo, otoč! Ondro, kde máš stát? Za ním! Šimon, pojď! Pojď do Šimon! Dobře, Paťo! Pojď! Sám, sám! A dávej! Paťo! Dobře, Ondro, na zem! Nevadí, na zem! A jede Hoši! Hoši, ale běháme! Ondro, pojď zpátky, pojď! Běhejte! Neudáš se! Nesmí, Mario! Hrej, hrej! Patrik, dostaneme! Patrik, týle, dávej mu! Dávej mu! Výborně! Pane sędzio! Hrej, kamarku!